Takže ahojda u našeho prvního dílu s informačky. Budu natáčet poprvé, takže nevím, jaký to bude to video, jaká bude grafika a nevím, jak to bude prostě to video vypadat. Takže prostě já to na YouTube. Takže to bude informačka, co budeme hrát. Budeme hrát Minecraft Tekit, jestli to znáte. No, to bude tak 2 minutky, pardon, že vám ukážu to no. A prostě bych chtěl říct, že budu natáčet ten Tekit a budu to natáčet dlouho, ale už mám nějaké ty věci, takže se vám omlouvám, že jsem to nenatáčel od znova, ale ještě jsem neměl ten program na natáčení. Ještě na natáčí je Atube, jsem vybrala já, protože se mi to nejvíc točí. Ale tak a můžu natáčet víc svým, no a nemám víc slov, prostě, že se představím, jmenuji se Jirka Udek, pocházím moje hlavní město je Praha, z Českého kraje, jsem Jirka Houdek, je mi 11 let, no a možná budu natáčet s kámošem Vojtakor, tomu je 10, taky bydlí přes ulici, no vedle, no v jiný ulici, ale tak 300 metrů, ani ne, 200, no a ten by s námi taky možná natáčel, možná by s námi ještě natáčel, nebudu jmenovat, nebo mě zabil, prostě další kámoš, tady další, no a možná bych se natáčel sám. Nevím, jestli byste to chtěli znova zase, ale to je zase chtěl moc já, takže jsem tak. No a kdybyste třeba chtěli, že bych si měl udělat třeba větší dům, tak mě řekněte, já to udělám podle vás, já si dám na jinou postavu, pro musí plotnu, dám plotna do to a bude moje, takže kdybyste chtěli, co mám udělat v tom Tekitu, tak stačí říct třeba, napište mi do popisku tohohle videa. Ahoj Jirko, udělej v Tekitu třeba hrad. Já bych ho udělal nějaký plotnu a třeba tam jsou i těla, takže bych tam dal i těla. No a to by bylo asi pro toto všechno video. No. Dalšími 3 minuty, no a to je všechno. Tu ty informačky, doufám, že to bude 5 lajků, když to bude 5 lajků, natočím Tekit. 10 lajků, natočím druhý Tekit. 15 lajků, když to bude 1 odběr, natočím 2 díly za 1 den. No tak natočím 2 prostě díly, prostě 2. Vždycky odběr, to 2 videa. Like, 5 lajků, jinou video. No a to by bylo všechno, takže nevím, ještě mi napište, jak by jsem vám měl říkat, třeba ne jako říkat, ale jak by jsem vám měl zdravit, nevím ještě moc, no a ještě, no, tak to by bylo všechno u našeho prvního dílu, takže zatím naschledanou a zdravím se. Zdravím všechny, no prostě, nevím, pardon za toto, ale zatím zdar, dámy a pánové, zdar od dalšího videa.